Než se do videa pustíme, tak bych byl moc rád, kdybyste na tohle video dali like a taky odběr, protože se snažíme dát 30 000 odběratelů do léta a mohli byste mi i jedním tlačítkem dost pomoct. Teď už jdeme na video. OK, guys, vítejte u dnešního videa. Dneska tady máme slibované video, kde budeme plnit challenge na této mapě, kterou po strašně dlouhé době vrátili. Bude opravdu zajímavé si na ní znova zahrát, ale co se mi na ní teda nelíbí, ani jsem si to předtím neuvědomil, i když jsem se na ní díval, tak je ten environment. Jakoby určitě vypadala líp, když měla ten obyčejný, ale to snad nebude tolik vadit, tady je doslova no, nic radši. Myslím si, že to nemusíme nějak extra zdržovat a můžeme si jít vylosovat první challenge. Tak jo, jak challenge bude první, snad nějaká přijatelná. OK, tak to je hodně přijatelná. No gadget. Musíme vzít hlavně nějakýho brawlera, na kterým máme gadget a nesmíme ho prostě používat, protože samozřejmě, kdybychom brali někoho, na koho gadget nemáme, tak by to bylo moc jednoduchý. Já mám dokonce gadget na všech brawlerech, lol. Jako každopádně stejně nevím, koho vzít. Uvažuje se to Dynamika, ale on tady asi nebude dobrý. To bude Shelly, Bull, Primo, takový brawleri. A tak jo, zkusíme Shelly. Budeme řešit jenom start powerku. Je Band-Aid dobrá, já s Shelly nehraju. Nebo lépe řečeno, hraju, ale na tom účtě, který teďka tryhardím po dobu týdne a mám tam dát 5000 trofy. Já zkusím ten Band-Aid a jdeme na to. To je zajímavé. To je velmi zvláštní hrát na této mapě, protože si, nebo teďka už si na to vzpomínám, ale vůbec si nepamatuju, že tady něco takového bylo. Prostě tady tato pozice, já si pamatuju jenom ten střed, jakž takž. Ani tam to křoví si pomalu nepamatuju. Strašně hustý. No jako, já tady možná počkám v tom křoví a budu svině. No tak to si já hezky Tara. Ta Tara má můj obdiv a pokud to dobře, není to úplně nevyhnutelné, protože takhle by mě zabila ona. Jsem chtěl říct, že pokud to půjde, tak ji nebudu zabíjet, protože za to má můj respekt, že zabila toho ten tým. Nebo ten Colt mi jsem týmoval ještě. Jo, tak tím jsem si nepomohl tady tímto moc. WTF, kámo. Kámo. Mu to asi došlo, že ho asi jako tak trochu sundám. No to si děláš prdel, kámo. Ty joke. Jo, ta Piper ho sundá. No. A nebo ten Brocky? Už nemá. Asi gadget. Znič to, prosím. OK, tak zničil to, ale Tara mě u toho zabil. Co bude druhá challenge? Chtělo by to ale zase možná trošku těžší. OK, tak tady to můžeme rovnou znova, protože tohle je na síč a to, že jo, nebudeme plnit v showdownech. Nevím, jestli je energy drink na této mapě, ale jsem si víceméně jistý, že ne. OK, koukl jsem se a není, takže můžeme točit znova. Prosím, něco. Random moc taky úplně nepůjde, když hrajeme showdown mapu. Ach jo, to je dobrý autoaim. Já jsem myslel, že mi to zase vylosuje ten random mod, ale koho dáme s autoaimem na této mapě by to nemusel být problém, ale musíme vzít, že jo, brawlera na blízku. Uvažuji nad primem třeba, ale my vlastně budeme muset autoaimit i ulty. A tak jo, zkusíme to. Spawnujeme se tady vlevo. Vezmu hnedka první power. Chtěl by to vzít tady ten druhý, byl tu někde Mortis, ale nevím kam šel. Bylo by fajn asi nechávat si náboje. V tom křoví to bude špatný, že autoaimama to půjde spíš jako na ty čestky. To vezme. Ona mi to vezme. OK, ale já ji zabiju. Bylo to těsný. Ach jo. Co dáme do třetí hry? Tahle hra byla trošku fail. Mi neříkej. Dobře, zase challenge, kterou nemůžem. Velmi úžasné. Don't stop. OK, takže se jenom nesmíme zastavit, to je asi v pohodě. Možná nechám toho prima, ať to nezdržuju zbytečně. Takže odteď musíme chodit a nesmíme se zastavit. To by snad neměl být problém. A já vím, že když jsme to na Outra Joe's Outback, nevím, jak se to čte ta mapa, tak když jsme ji plnili tam, tak jsem se hned na začátku zastavil a hlavně já jsem si ji moc neoskoušel, protože ve finále hned jakoby všichni pochcípali a my to vyhráli. Pojď. Počkej, já nehraju autoaim, už já jsem se mohl jakoby střílet normálně, mě to nedošlo, já jsem myslel, že že nemůžu utéct ulti, ale to jsem mohl. Skočíme tam na toho Ashe, OK, výborně, to jsem pošéfil. Hodíme tam meteorit, já, ale jako přísám, když já jdu takhle a teď se zastavím, ale vy vidíte, že to držím, to bych asi nepočítal, protože jakoby, lepší, ano, je to taktika, jak se jako můžu zastavit, ale on to fakt nebylo úmyslný a nebral bych to jako, že jsem jí porušil teďka, takže když tak sorry, chodíme tam, dobře, tak nic. To jsme poslední tři, my toho asi moc neuděláme. Já už nemám ani gadget, zkusíme. Jo, já jsem nemusel tím autoaimem možná, že jsem říkal, to asi nedám, jsem musel zkusit. Zkusím to takhle, zničíme kanon, dobře, tak to asi jako ne.
Wow, tak to bylo geniální, geniální ulte. Zatím se na této mapě moc nedaří, asi to nebude tím environmentem, ale... Baš, ok. Zrovna na této mapě to může být dost v pohodě, pokud je někdo nový a neví, jak tato challenge funguje, tak je to challenge o tom, že se musím na začátku hry vybrat křoví, ve které musím strávit celou hru. Záleží, kde se spawnu, ale určitě bych vybral jedno z těch na středu, že jo. A otázka, koho vzít, vezmeme Shelly. Přidáme jenom dva brawlery, ale tady na tuto mapu úplně nebudeš brát, víš co, někoho na dálku, Piper třeba. Jako bral ten jeden týpek. On je tak strašný, nechává tady tolik pavru, ale my musíme jít pro tuto bednu. Já nevím, viděla mě ta Pam asi, jo, že? Ale bacha na to, my můžeme používat gadget, abych jako věděl. Ok, ale netrefuje mě teď. Škoda, že nemůžu z toho křoví vylézt. Ok, ta Emson mě teď ví, což je celkem velká škoda, ale ona jde teď pryč. Nevím proč. Ten Franko mě ví, nebo proč našel tady? Asi o mě ví. Protože jsem tuto challenge čekal horší, protože na ten střed se v dost případech minimálně dřív nahrnuli skoro všichni a jakoby tady ta challenge vydržet v tom křoví do konce hry jakoby byla prakticky nemožná. Tam je ty, který nevím, jestli o mě ví. Teď už o mě asi neví. Nebo minimálně vědět nebude. Já doufám, že ten Brok o mě neví. Jako neví, ale může mít tušení, že tu třeba jsem. Zabij ho. A teďka co? Super, já jsem se max tak prozradil, to je všechno, co jsem udělal. Já nevím, nevylezl jsem z toho křoví, teď, jo, teď jsem vylezl, sorry. Takže já vlastně musím stát na místě už jenom, že jsme říkali, no tak to se nepovedlo, stejně jako všechny ostatní challenge. Dneska to fakt není úplně nejlepší, touhle challenge, která se nám teď vylosuje, tak to skončíme. Bude to random brawler, ok. Jaké bude rarity, prosím? Chromatik ne, už zase chromatik, já jsem s těma chromatikama úplně spojený, úplně mě to sere. Tak jo, tak teda chromatik, pokud se vylosuje Fang, tak jdeme znova, který se nevylosuje, protože Fanga nemám, by the way, kdyby někdo... Ok, s Lowem to bude fakt prdel, to asi nemá smysl nějak komentovat, to bude opravdu velmi zajímavé, jakoby. S Lowem bych určitě hnedka na střed nechodil, to je vlastně poprvé dneska, no takhle by mě mohla zabít hned ze startu. On teďka nebude mít náboje ten Brok, pokud samozřejmě nemá 4, bylo to hodně těsný tohle, co si budem. Já mám tak teďka dva pavry a stejně jsme se dostali tam, kam jsme nechtěli, na střed. Jako ono to částečně nemusí být špatný, aspoň tu žijem, ale jakoby nemáme úplně nejvíce pavrů. Ok, tak tam už ani nemůžem se vrátit, leda tak bychom odbouchli ty miny. Ok, tady je jedna, tady je druhá, tam je bůl, aha, tak to ne. Aha, on to lívnul radši úplně. Kde je ten poslední? Já nevím, hodíme tam ulte, ať ho trošku zmrazíme. A teďka bychom ho mohli zabít úplně. Lebrž, že no Ash nám pomohl, ale chcíme tam hodit, jo, on to přesunul ty miny asi. Hej, že bychom to nakonec vyhráli. Kamo, lol. Doslova jsme to vyhráli v moment, kdybych absolutně neřekl, že bychom to mohli vyhrát, jo. My jsme si dneska prostě brali Shelly a Prima. Jednou vezmeme Lowa, což je za prvé brawler, s kterým neumím, a za druhé na této mapě. Za třetí ho nemám rád, což se ale dost pojí s tím prvním bodem. Možná s ním neumím právě proto, že ho nemám hrát, lépe řečeno s ním nehraju. Ale že s Lowem, ale že Low bude zrovna ten brawler, s kterým vyhrajeme na této mapě, to bych asi nečekal. Každopádně se to stalo, takže já moc doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak tady kopněte like. Pokud jste tady náhodou nový, tak tu určitě dejte odběr, budu za to moc rád. Sdílejte, já se vám učím a u dalšího videa čus.